Chusbus, Mariusko, a já jsem přijel na svůj kus GTA San Andreas. Dneska si zahráme o svůj CU. Bude rychle si preskočíme hlavu. A toto si preskočíme. Do auta. Máme auto, tu máme auto. Hej, je to. Jsme doma, baby. Takže toto je toho věka všetko, ak se vám to věko páčilo, chcem si moci takýchto videí, nezabudněte zanechat like a odber, ak se vám to věko nepáčilo, tak napište do komentáru, co vám to nepáčilo, tak čus.